co už jdeš, ty pas nechte? Ježiš, on je teprve tady. No ho tam určitě něco přejelo, ty vole. To je kluk blbej. No to víš, jo, strať se v davu. Zahrajeme si GTA 2? Tak já nemůžu koukat úplně dolů, ale je to prostě hustý pohled, ne? Už jsem, nebo teď jsem zase začal hrát GTA 2 vlastně. Docela mi to chybělo. Prostě teď vyšla, asi včera vyšla konečně GTA 5, ne? Všichni lidi zmizí z ulic, aby si zahráli. Já nevím, kde je. Já jsem ho ztratil. Je tady. Já nevím, jestli bych to vůbec na mým kompu rozjel, tyhle. No nevím. Možná někdy příště, pokud budu tunit kompa nebo koupím novýho, tak... Tak příště zahrajeme GTA 5. Tak běž. Já už konečně chci pokračovat v natáčení. A pokud tohle to slyšíte, tak je to výstřižek, který patří do bonusu. Přesně tak. Vinčuj. Vinčuj, ať si seberu auto a zmizím. Vinčuj, sakra. To bylo taky týden, než jsem došel. Kurva, já se na to vyseru. To prdele. To je bezvadný, tyhle, to je bezva. Tyhle, na poslední chvíli to s tou formulí otočit. To umím prostě jenom já. Jeď, herko, zatracená. Vydrž. Už to ale mám fakt dost. Čím víc jsem nasraný, tak tím víc mám chuť to překlopit zase. Respektive čím větší nasranost, tím větší pravděpodobnost, že to překlopím. Bože, jak se to může jenom stát? No ne, ale jako, ne, fuck, ne, fuck! Ty vole, co se... Já na to nemám. Ty vole, já na to nemám. Ty vole, zase znovu. Ne. Kurva, tak to je prostě fail nad všechny faily tohle. A jak se mi to prostě otočí vždycky v úplný nic, nebo úplnou píčovinu prostě. Prdele, teď si vím, že bych to nestřihal, tak mi to video vyjde nejmín na půl hodiny. Ty jo. To bylo zase naprosto úžasné, co se tam stalo. Musím prostě tleskat těm bugům v mafii. To je prostě moc tohle. I když bych tady ani mafii jako nemusel používat. Co to vykašlu.
Mi to tu jumplovo úplný nic prostě. Jo, radši pomalu. Radši pomalejc. Bo úplný nic to tu jumplo. Ty vole, už zase se to klimba. Předtím už jsem tam najížděl a stejně mě to nenechalo, ale boom, seš mrtvej, nazdar. Ach jo. Nesnáším. Formule jsou docela jednoduchý úkol, ale ne, až te, ne můj až tak oblíbený úkol. Vystup Tommy. Pokus se vystupovat s Mafia Conem. Rychlejc. Opatrně. Srovnáme kola. Najedem. Ano. Ty vole, on to zase rozjel z nuly na 220, to je moc. Ty vole, Tommy, ty než tuhle misi uděláš, to já už budu v důchodu v reálném světě. Mi to šlo, ty vole, když jsem to dělal na nečisto. Jako proč, ty vole, proč aspoň není u té formule nějaký checkpoint u každý. Počkej, já pojedu jinudy. Třeba mi to přinese štěstí. Ty vole, já se na to vyseru. Teď to otočím tady na tom staveništi. Kurva. Kreténe. Já z toho už nemůžu. Bože, proč se to stalo? Kurva, teď bacha na tomhle záludným Giulianově mostě. Pane bože. Doufám, že tohle bylo jako to, co bylo, byl poslední fail jako s těma formulema minimálně. Protože já tady nebudu ztrácet čas jedním úkolem hodinu. Tolik toho času zase nemám. Sice jsem se opět našel čas na Mafia Con, ale jako tolik času zase nemám na rozhazování. Prosím tě, a nerozjeď to na 220, ano? Tyve, už zase to skáče. Proč to už zase skáče? Tak snad do třetice.